Ποιο? Ρόζι. Σύνεγκρε. Yes, ούλενε, γυβεσίνα. No, jeszcze dojedete ta Blanka. Oni jeli pro Morosa, pro Mario, protože on se chce jít a nemá se jak dostat, tak jeli pro něho. Ale jestli teta stane doma, to nevím. A by co měla cít? Že by Pěrka vzala i Miláčka, když je doma. Už tady už jel? Luďa? Oni jeli pro Luďka. Malýho. Luďa tady byl? Ale Luďa... Oh,
Co se důle? Čečen sám. Take control of your mind, your body.